Takže já v podstatě uvedu trošku tu prezentaci. V podstatě Ondra mě požádal, jestli bych mohl zopakovat prezentaci, kterou jsem měl na CS Nogu, který byl snad někde před měsícem nebo před nějakým časem. A v podstatě není problém tohle ukázat znova. V podstatě je to něco z trošku hlouběji z Linuxového jádra. Víceméně ta prezentace byla primárně dělána na to, nebo respektive ty závěry, které jsou v té prezentaci, byly primárně dělány stran nějaké DDoSové ochrany nebo ochrany před DDoS útoky tak, aby v podstatě před tím Linuxovým systémem nemusela být předřazena nějaká další doplňková ochrana, respektive jde o nalezení nějakých mezí, kam až jako to jde s tím Linuxovým systémem dotáhnout. To, co tady jako bude popsaný, tak se v podstatě řešilo v rámci spolupráce s jedním jako poměrně velkým zákazníkem, který odbavuje relativně vysoké objemy dat, a to v řádech jako stovek gigabitů, kde přirozeně nějaká DDoSová ochrana jaksi předřazená je jako nejen technicky velice komplikovaná, ale je i v podstatě finančně jako nemyslitelná, respektive provozování té služby v potom v nějakých cenových relacích typu Redware nebo Erber, jako by v zásadě ztratila smysl ta samotná služba. Když to vezmu, když jsme na to koukali jako tak nějak s větším odstupem, tak v zásadě tady se můžeme podívat, že vždycky v případě těch DDoS útoků, tak cíle jsou útočníka jsou v případě DDoS útoku v zásadě dva klíčové. Buď ucpat kapacitu té linky, což ten útočník udělá tím, že tam jako pošle co největší pakety, ideálně fragmentované, zarovnané klidně na 1500 MTU a tím mydlí do té linky a tím pádem vytíží tu linku. Druhý takový stav, ve kterém se ty systémy zpravidla pohybují, je právě, že útočník použije pakety co nejkratší, tím pádem dosáhne jako vysokého packet rate i na relativně tenkých linkách, když vezmeme 10-gigabitová linka zacpaná nejkratšími pakety, je nějakých 10 milionů paketů za vteřinu. No a v tom systému to v praxi znamená, že v podstatě s každým paketem nebo s každou skupinou paketů se musí vyvolat nějaké přerušení, ten paket se musí nějakým způsobem zpracovat v tom systému. A pokud jste někdy koukali do zdrojáků, jak je napsané paketové zpracování v Linuxu, tak byť třeba je nějakým způsobem optimalizovaný přenos mezi síťovou kartou a tím vlastním kernelem, tak v rámci toho Linuxu je to v podstatě volání funkce za funkcí s každým paketem. To znamená, že ten útočník má velice vysokou pravděpodobnost, že právě tím vysokým packet ratem ten systém zatíží tak, že ho v podstatě nebude možné používat vůbec. A to ještě na dva různé způsoby. První je, že dojde k totálnímu vyčerpání procesorového času. A druhá varianta, která je ještě jako zajímavější, tím, že ten útočník bude volit nové a nové flow, tak s velkou pravděpodobností dosáhne toho, že vyčerpá veškerou paměť, kterou v tom systému máme k dispozici. Obecně to, co jsem zmiňoval na začátku, tady nějaký systém, jak jako ustát toho, co nejvíc na Linuxových systémech, je poměrně přímočarý. V okamžiku, kdy ten systém toho zvládne hodně, tak před něj nemusíme předřazovat nějakou doplňkovou ochranu. A samozřejmě, když vhodnou konfigurací toho systému dosáhneme toho, že ten systém je poměrně odolný, tak je to věc, kterou máme za relativně nízké peníze, zatímco když kupujeme nějaké sofistikované ochrany, tak je to poměrně nákladná záležitost. Tak jak tak je ale třeba počítat, že vždycky jako když se na nás někdo zaměří a skutečně na nás jako posílá intenzivní útoky a nějakým způsobem promyšlené útoky, tak to nelze jako ustát bez ztráty kytičky, respektive výkonnost toho systému asi nelze zvedat do nekonečna. Takže je třeba mít i připravené nějaké scénáře, co v podstatě hodím přes palubu, abych byl schopen odbavovat aspoň část třeba toho provozu pro nějaké, řekněme, důležité zákazníky nebo nějakou
důležitou oblast, která je pro mě podstatná. Tady se podíváme na to, jak toho v podstatě ustát co nejvíc. Kde se budeme pohybovat? Když se podíváme na strukturu, že jo, tak v každém Linuxovém systému dole je nějaký hardware. Ten hardware je provázán s nějakými věcmi, které jsou v kernel spaceu, a až nad tím je nějaká uživatelská aplikace, webový server, cokoliv, co my tam provozujeme. Tady se budeme bavit čistě jenom o té věci toho, co jsme schopni uzvládat na úrovni toho kernel spaceu. Jakou jsme používali metodologii při měření jako výkonnosti těch systémů, tak na jedné straně generátor provozu, který jako disponuje kapacitou n krát 100 gigabitů, ten je propojený přes L2 switch stovkově naměřené zařízení. Na tom Linuxovém systému při těch měřeních je dobré jako vše zkusit hodit do stavu C0, což na těch modernějších systémech není úplně snadné, jak vždycky vypnout všechny ty měřící režimy. Ten důvod je prostý, všechna ta měření jsou potom značným způsobem zkreslená, když do toho zasahují nějaké právě ty šetřící režimy. No a co sledujeme na tom koncovém systému? Sledujeme zátěž na CPU a rozložení toho provozu na jednotlivé jádra systému, přičemž má takové stanovené pravidlo, že pokud ten systém je z hlediska CPU vytížen na 95%, což považujeme za horní mez stabilního systému, tak ten stav považujeme jako za ještě funkční, ale v okamžiku, kdy se přehoupne přes 95% a v reálném stavu je to skutečně tak, že vy přidáte v těch 95% jenom několik malou paketu, třeba pokud měříme packet rate, nahoru a ten systém se poměrně rychle přesune na 100%. To znamená, že v reálu to funguje tak, že ten systém, jako řekněme, s tou zátěží se vypořádává do těch 95%, jakž takž lineárně, tak na těch 95% je tam najednou prudký skok, kdy už to jde všecko najednou do kytek a všechny jádra běží na 100% a ten systém začne dropovat pakety. Co je podstatné zmínit, že v podstatě ukázalo se nám, že v podstatě je to záležitost teda driveru síťové karty a tu zátěž toho systému je nezbytné měřit nástrojem TurboStat. Pokud použijete nástroje typu TOP, HTOP a tak dále, tak ty výsledky jsou podstatným způsobem zkreslené a to jaksi v prospěch nižší jaksi k zátěže na tom procesoru. To znamená, že ten systém může být třeba už na těch 95% a TOP nebo nějaký HTOP vám hlásí třeba jenom, že ten systém je zatížen na 20%. Je to silně závislé na typu driveru síťové karty. U Intelích driverů to třeba jako ta zátěž na toho driveru se tam prakticky neprojeví v těchto nástrojích. U třeba Mellanoxu je to o něco lepší, ale každopádně ten TurboStat to měří poměrně přesně. Co jsme používali jako měřenou sestavu, abychom to měli zafixované do nějaké rozumné podoby pro případ, že by se ty testy bylo třeba opakovat, tak Xeonový procesor poměrně sestava, kterou jak vidíte, 1,7 GHz procesor, nějaký D-čkový procesor, tuším už jako snad z roku 2014, to znamená záměrně ne bůh ví jaký žihadlo. Systém asi není úplně podstatný, ale Red Hat Base, respektive CentOS. V těch testech se snažíme používat vždycky pokud možno co nejnovější kernel, protože ty změny v tom kernelu jsou poměrně značné mezi verzemi, takže tady byl použit vybilděný vanilla kernel, byť jako není součástí tady tohle systému nativně. Driver byl použit ta sestava primárně s Mellanoxovými kartami stovkovými, verze driverů, asi nějaká zásadní rozdíl dramatický mezi těmi verzemi driverů jsme tam ale nepozorovali. A teď varianty se zaplým hyperthreadingem a to, co na serverových systémech typicky člověk potřebuje, jako je bondovací driver, protože zpravidla má ten server připojený dvěmi interfejsy, v lanové drivery jsou taky poměrně běžná věc u serverových systémů.
Tohle v podstatě asi nesouvisí přímo s Linuxem, ale obecně, když jsme na tu úlohu přemýšleli, tak jsme ten provoz, který může dorazit k tomu Linuxovému systému, si v podstatě rozdělili do nějakých jako tří základních kategorií. Úplně nejjednodušší kategorie je jako zbytný provoz. Je to provoz, který jako dobíhá, který vůbec v podstatě nemá na ten server jakýmkoliv myslitelným způsobem přijít. Jsou to všechny NTPka, DNSka, samozřejmě pokud to není DNS server, ale bavíme se o takové typické varianti, že potřebujeme ochránit nějaký server, který poskytuje služby na 80 či 443. Takže samozřejmě, pokud tam frčí k němu jakékoliv jiné pakety, tak je to zpravidla špatně, ten server je stejně zahodí a proto je úplně nejlepší varianta je zafiltrovat tyhle pakety rovnou v infrastruktuře. Samozřejmě nevždy to je takhle jako úplně jednoduché. Pak je druhá kategorie paketů s jakýmsi neidentifikovatelným zdrojem. Jsou to například všechny úvodní SYN pakety a SYN-ACK komunikace, kde my si jako v zásadě nemůžeme být moc jistí, jestli ten paket přišel od legitimního zdroje či nikoliv. No a pokud projdeme úvodní SYN-ACK handshakem, tak pak už zase hrajeme trošku jinou hru, protože když nás obtěžuje někdo už po uzavřeném TCP spojení, třeba na aplikační úrovni. Už zase můžeme volit nějaké jiné strategie, to znamená, můžeme blokovat nějakou konkrétní IP adresu nebo se chytit na nějakou sušenku nebo nějakou jinou variantu, to znamená, ta hra je už jako dramaticky jiná, co s tím, kdo nám škodí, dokážeme něco dělat. Jak jsem zmiňoval, ten zbytný provoz skutečně nejlepší, co můžeme udělat, zafiltrovat ty věci přímo v infrastruktuře. Samozřejmě nevždy to tak je úplně jednoduché, protože to zpravidla znamená, že nějakým způsobem potřebujeme i oddělit ten managementový provoz toho serveru. Ten server taky zpravidla potřebuje komunikovat nějak se zbytkem světa. To znamená, pokud uděláme takové filtry, že pouze k tomu serveru propouštíme provoz pouze na 80 a 443 směrem dovnitř, tak ten server potřebuje ještě nějaký jiný kanál, kde bude komunikovat na jiných portech, protože zpravidla on sám potřebuje být nějakým způsobem otevřen jako pro vlastní komunikaci. Taková specialita, na kterou se strašně často zapomíná, je, že na prosté většině případů zůstává otevřený, když už se takové opatření přijme, zůstane otevřený SYN-ACK směrem na adresu toho serveru. Jo? Což je jako, pokud provozujete server, tak směrem od klienta, směrem k serveru, žádný nikdy z podstaty věcí, žádný SYN-ACK nemůže projít. Na druhou stranu SYN-ACK pakety se vyrobí velice snadno tím, že si je odrazím od kohokoliv po světě, a je to jako poměrně častý zdroj DDoSových útoků, kde se špatně identifikují ty zdroje. Co ještě platí, tak abychom co nejvíc těch paketů zkusili odfiltrovat přímo třeba na síťové kartě, pokud to umí, což dneska ať už Intelky nebo Mellanoxky nějakou filtraci zvládají přímo v hardwareu. Zase je to nějaká komplikace stran managementu toho systému, taky se to ne vždycky hodí. Když se podíváme, jak ty pakety putují v linuxovém kernelu a jakých rychlostí, jako jsme schopni dosáhnout, tak když se podíváme na běh toho paketu, tak bereme, že nějakým způsobem ten paket musí vstoupit do toho systému, projde, řekněme, VLANovým nějakým bondovým interfejsem a to, co už tady v podstatě Ondra zmínil, první, kde je jaksi konzultován ten paket, je právě v row tabulce v chainu prerouting, budu teda tady používat tu terminologii IP tableovou. Až poté ten paket putuje dál do contractu, kde se případně vytvoří záznam v contract table a pak to putuje dál přes Mango prerouting input až směrem k aplikaci a obdobným způsobem potom se dostává ten paket ven. Když se podíváme, tady vidíte v tom zeleném průběhu, když uděláme jenom prostý drop filter, že zahazujeme všechny pakety, které pošleme z generátoru do toho systému, tak v tom filter table se dostaneme na nějakou úroveň 5,6 milionů paketů za vteřinu.
Jo, což jako není úplně málo na to, že ten server jako je takový jako nic moc. Takže už vidíte, že i tím prostým filtrem dokážete toho ufiltrovat docela hodně. Co je ovšem zajímavé, je když vynecháme celý ten mechanismus toho kontraku, čehož dosáhneme tak, že začneme dropovat ty pakety rovnou v tom row table, to znamená snad na té nejnižší možné vrstvě, kde to můžeme zachytit, tak se dostáváme na neuvěřitelných 27,6 milionů paketů za vteřinu. Kdybych to jako optimisticky zaokrouhlil nahoru, tak se blížím nějakým 30 milionům paketům za vteřinu. A to jsou v podstatě 3 10 gigabitové linky plné těch nejkratších možných paketů. Jo, což je jako ohromující výsledek a přitom stačí ten firewall trošku jinak napsat a hnedka mám možnost takové jako poměrně masivní filtrace. Samozřejmě je to za tu cenu, tím, že to je v tom raw table, tak nemůžu tam pochopitelně konzultovat nějaké kontraky a tyhle věci, protože tu informaci tam v tu chvíli zatím nemám. Co se týče provozu, kde mám takový jako neidentifikovatelný zdroj, což je typický případ DDoS útok přes SYN pakety, tak je tam jako taková jako samozřejmě specialitka, protože u toho SYN paketu si nikdy nemůžu být jistý, jestli ten paket, který ke mně přišel, je z legitimního zdroje, nebo je nějakým generátorem prostě vyfejkovaná ta zdrojová adresa, nikdo to do mě sype, co všechno vleze. Co je blbý, tak na ty úvodní SYN pakety já nedokážu rozumně aplikovat nějakou rozumně rate limitovací politiku, protože já v té fázi nejsem schopen vůbec rozlišit, které ty pakety jsou legitimní a které legitimní nejsou. A v okamžiku, kdy já nějakým způsobem začnu dropovat v tom, začnu dělat nějaký hrubý rate limiting, tak je velice velká pravděpodobnost, že tím postihnu i relativně vysoké množství těch legitimních klientů. Co je blbá, co je další věc, že s těmi SYN pakety je spojena nějaká další režie, jak si ukážeme trošičku dál. A právě že častým řešením pro tady tohle problému je SYN cookie. Asi tady v tomhle foru nemusím vysvětlovat, jak funguje jako nějaká úvodní SYN ads komunikace. Co je ovšem zajímavější, že jak si ve standardním pojetí stacku, ten mechanismus funguje tak, že nejdřív dostanu SYN paket, já si ho zařadím do nějaké SYN queue a teprve, až mi proběhne, odešlu SYN ACK zpátky k tomu zdroji a teprve, až mi přijde zase další ACK, tak přesunu tenhle paket, přesunu jako tuhle stavovou informaci do ACCEPT queue a otvírám už ACCEPT socket směrem k aplikaci. Právě tím, že já začnu mydlit jako spoustu SYN paketů s různými zdrojovými adresami nebo s různými zdrojovými porty na ten cílový systém, poměrně snadno zaplním tu SYN queue. SYN queue je v podstatě stavová informace, kde já musím udržet v tom systému aspoň po nějakou dobu kus paměti, zaalokovat si kus paměti, kde si tu stavovou informaci udržím. No a pokud je ten útočník dostatečně vytrvalý, tak mi prostě dřív nebo později vyžere paměť na tom systému. Právě to tím řešením je SYN cookie, kde s využitím některých políček právě v tom TCP paketu já tu počáteční inicializaci toho stavu přenáším přímo do toho paketu. Funguje to tak, že já si tam v podstatě vyrobím jakousi časovou značku. Ten zdroj mi odpoví a na základě té časové značky, tím, že tam je jako nějaký dostatečně malý časový rozdíl, který mi dorazí v té odpovědi s tím ACKem, já jsem schopen identifikovat to, že proti mě stojí nějaký legitimní zdroj a není tam nějaká zaspoofovaná adresa. SYN cookie samo o sobě ten Linux podporuje přímo ve svém základu. Dá se jednoduše zapnout volbou přes sysctl SYN cookie 1 a ten mechanismus funguje tak, že ten systém, dokud je nepřesáhne nějakou určitou mez, tak řeší to odbavování SYN paketu standardním způsobem, to znamená přes tu frontu požadavku. A v okamžiku, kdy přestane stíhat, napíše vám o tom zprávu do logu a přepne se právě do toho režimu SYN cookie. To je samozřejmě naprosta noční můra, že jo? Protože vám se ten systém chová úplně jinak, když ho testujete mimo zátěž a úplně jinak se vám potom chová ten
stack v okamžiku, kdy je pod nějakou větší zátěží, kdy se zapnou ty sync cookies. Proto tam existuje možnost, kdy vy do toho sync cookie nastavíte parametr číslo 2, a to znamená, že ten mechanismus sync cookie je zapnut trvale. Má to svá některá ale. V prvou řadě, ten mechanismus sync cookie, když jsme se dívali tady na ten obrázek, já to se vrátím tady, tak se v podstatě zpracovává až za tím input filtrem. To znamená, v okamžiku, kdy se řeší nějaké sync cookie tady přímo v tom Linuxu, tak to prochází tím celým tím mechanismem, kontraktů, všech těch filtrů a tak dále. To znamená, už se řeší poměrně vysoko. To znamená, z principu tam nemůže být větší packet rate než 5,6 milionů paketů za vteřinu. A druhá věc, která tam je jako poměrně nepříjemná, je to, že nepodporuje IPv6. Takže vy se můžete snažit na 400 to nějakým způsobem vyladit, ale pro IPv6 tam ten kód není a vypadá to, že nějakou dobu nebude. Nicméně má to nějaké řešení. To řešení se jmenuje modul synproxy do IP tables. Je to jako záležitost dílny Red Hatu. Nicméně jeho použití není úplně jednoduché, ale je to v zásadě mechanismus, který funguje dobře. Ten synproxy funguje tak, že právě využívá ty stavové informace, které jsou v té contract table, a používá je v podstatě, tak jak už ten název napovídá, udělá jakousi proxy službu, kdy nejdřív ta úvodní inicializace je v podstatě udělána vůči tomu kontraktu a teprve, až ten paket projde validaci všemi stavy toho úvodního handshakeu, tak až pak ten modul jakoby otevře to legitimní spojení na ten cílový server. To znamená, má to tu vlastnost, vy tím můžete chránit nejen tu službu nebo ten server, který běží na tom samotném systému, ale vy ten Linux můžete taky použít jako nějaký předřazený systém, například zatím jsou nějaké Windowsy nebo si nějaký systém, kde si nemůžete dovolit zasáhnout do toho tímhle způsobem, tak i v tomhle případě bude fungovat ten synproxy. Jaká je výkonnost tady tohle synproxy, se můžeme podívat tady. Nutno tady zmínit, že ten synproxy řeší i to odeslání toho úvodního synask paketu, to znamená přijde synpaket, my musíme vrátit zpátky synask, to znamená už to není situace, kde bychom úplně jednoduše dropovali ty pakety, a když si to porovnáme, tak v podstatě ten živý socket s tím, že se vám jako chameleonsky přepíná mezi tím sync cookie Linuxovým, tak jsme tam na nějakých úrovních 3,6 milionů paketů za vteřinu. Není to úplně málo. Pro porovnání je tady ten prostý drop v tom raw table a ten synproxy v té defaultní konfiguraci, on ve výchozím stavu se totiž implementuje až do toho filtru input. Jsme na nějakých, řekněme, 4, 6 až 5 milionů paketů za vteřinu. Není to úplně marné, ale my jsme právě se nad tím zamýšleli, jakým způsobem tohle optimalizovat, a to už je zase jako věc z naší dílny. Když jsme zkusili ten mechanismus toho úvodního syn-asku posunout právě do té nižší vrstvy, právě do toho raw table, protože ve své podstatě tam nejde o nic jiného, než abychom přijali syn-paket a na základě informací obsažených v ním vyrobili odpověď synask. My jsme ten modul ještě trošku vylepšili tak, že jsme se tam jako udělali takovou jako prasečinu a zcela v rámci toho modulu obcházíme routovací engine toho Linuxu, a to takovým způsobem, že paket, který nám přišel, tak my tu odpověď samozřejmě, že prohodíme zdrojovou a cílovou adresu, ale současně prohodíme zdrojovou a cílovou MAC adresu a už neřešíme žádné ARPy ani tyhle věci, a tím pádem jsme schopni zase ušetřit nějakou reži. Samozřejmě není to ideální, protože obcházíme routovací tabulku systému a v podstatě slepě předpokládáme, že odkud nám ten paket přišel, ten úvodní syn paket, tak tento stejné zařízení obsluhuje i příjem těch odpovědí z toho serveru, ale v běžném serverovém prostředí si to v zásadě můžeme dovolit v okamžiku, kdy ta infrastruktura je na to nachystaná, kde víme, co děláme.
Nárůst výkonu v podstatě tady touhle úpravou z nějakých 4,6 milionů paketů za vteřinu na 8,8, což si myslím, jako, že není úplně marné, protože to v podstatě dvojnásobek. Když to vezmu v zásadě, abych stejné množství paketů obsloužil, tak bych na to potřeboval dva servery, takže a tady potřebuju jeden, když to takhle vezmu ve zjednodušené podobě. Takže je to něco, co asi stojí za to v těch exponovaných prostředích. Tady je to právě ukázáno, jak v podstatě funguje ten raw cookie, to znamená, ten je zachycený právě přímo na té úrovni preroutingu a teď je právě v těch dvou variantách, kdy buď se ten paket pošle zpátky normálně do routovací engine a regulárním způsobem se odroutuje směrem ven, a nebo se používá ten direct mode, kde lžeme s těma MAC adresama a podvádíme. Samozřejmě je tady ještě otázka, že protože tím, že jsme dosáhli nějakých 8 milionů paketů za vteřinu, myslím si, že moc dál už to nepůjde. Máme tam nějaké ještě zlepšováky typu, aby se s výrobou nového paketu nealokovala nová paměť a nějakým způsobem se využila ta paměť toho příchozího paketu, který už je zaalokovaný v socket bufferech, a ten, až se odeslal, tak aby se další věc, aby se ty pakety nestěhovaly mezi jádry, protože to samozřejmě zase zvyšuje nějakou režii, to znamená, aby i ta odpověď s tím paketem se vyrobila na stejném jádru, takže ten provoz by měl být úspornější vůči všem možným cache-ím a tak dále. Otázkou ovšem je, zda tyhle věci jako mají smysl, protože když se na to podíváme reálně, tak my jsme v podstatě vyřešili nějakou část komunikace toho úvodního syn-ask paketu. Ale když se na to schéma podíváme reálně, tak je tady určitá část provozu, kterou já velice obtížně jsem schopen podchytit hnedka někde v těch počátečních fázích a musím chtě nechtě ty pakety poslat do vyšších úrovní toho Linuxového stacku. Typicky je to ackový paket, kdy ty nevalidní acky já jsem, dejme tomu, schopen vyřadit v contract tableu, ale musím jako dělat nějakou striktnější validaci. A když ty ask pakety budu nějak rozumně dělat, tak je musím chtě nechtě poslat do aplikace. A jak kdybych byl útočník, tak právě budu vyrábět nějaké ask pakety, protože jednak je můžu vyrobit případně nějakým odrazem, ale hlavně ta protistrana je proti filtraci vůči těmhle paketům bezbrana. A tam se dostáváme na úroveň, tady mám překryté nějakých jako 7-8 milionů paketů za vteřinu. To znamená, že v podstatě, když vezmeme ten syn proxy v tom direct módu, tak jsme schopni relativně srovnat výkonnost toho systému jako celku. Každopádně ten závěr je poměrně dobrý, že v podstatě když se podíváme na běžný Linuxový systém s IP tables, tak v podstatě s relativním bez nějakých jako složitých postupů nebo složitých věcí se dostáváme na úroveň zpracování, řekněme, nějakých přes 5 milionů paketů za vteřinu. 5 milionů paketů za vteřinu v nějakém běžném mixovaném provozu představuje nějakých 40 gigabitů. Ve stavu, kdy jsme pod útokem, tak je to v podstatě 5 gigabitů nejkratších paketů a to musíme vzít v potaz, že je to řešeno na nějaké sestavě, která jako není bůh ví, jak dobře na tom výkonnostně. To znamená, že Linux jako takový má smysl použít i v případě aplikací, kde ji předřadíme před nějaký chráněný server, protože tím svým vlastním výkonem je, myslím, schopen ustát poměrně hodně. Jo. Tím pádem asi v kostce takhle. Samozřejmě já jsem pak ještě řešil nějaký ten identifikovatelný provoz, kde už jako jsme si jistí v podstatě tou zdrojovou adresou, ale to už je samozřejmě úplně jiná liga, protože už můžeme blokovat konkrétní adresy, už můžeme vytvářet nějaké blacklisty a tak dále, takže samozřejmě to už potom s tím útočníkem hrajeme diametrálně odlišnou hru.
Takže jo, asi z mé strany vše, případně asi, jestli jsou nějaké dotazy, nebo nevím.